Pane Zápotočný, zajímá mě, jaké myšlenky se honí hlavou trenérovi, který v 18.00 nastupuje k utkání s tím, že hlavně nechce inkasovat a v 11. minutě musí koukat na stav 0-2 a v závěru 2-5. No, je to nepříjemný pocit, je to, já bych to zhodnotil, pěkný KO. Dneska jsme byli v ringu a dostali jsme od Mike Tysona takový KOčko, že ještě asi spíme, si myslím já, jo. A ono se říká, když hodně jako něco chcete, tak většinou se to nepodaří. A já to dneska cítil na hráčích. Byla tam ta obava, aby jsme nedostali ten gól a podívejte, co tam spadne, jo. Takže ono to je trošku už jako na Silvestra. Já to nechci zlehčovat, jo, protože nejvíc mi je líto těch fanoušků dneska, co sem přišli, samozřejmě majitele. Ale já můžu říct jediný, že fotbal jsem hrál, teď ho trénuju a nám nic jiného nevelí, než porazit další kolo doma a Bohemku, udělat pro to maximum. A já teď cítím takový to, jako že mi je líto hrozně za hráče, protože vy nemůžete jako říct, že by se na to někdo vykašlal nebo něco odezdal. Ne, tak to není, ale to takto tvrdí rozlosování, prostě jsme v ringu a dostáváme káočka, neuvěřitelný, ale říkám, já už jsem tak zkušený, že mě tohle nepoloží. Říkáte, jste v ringu, to znamená, budete házet ručník nebo ještě počkáte? Já rozhodně nikdy ne, jo. Tam to od nás neuvidíte z celého realizáku, protože my makáme, pracujeme. Já můžu slíbit majiteli, že se pokusíme prostě se zvednout z těch, já nechci být prostě odkať, jo, protože to je těžký, ale říkám, fotbal je někdy krutej, někdy je krásný a my zažíváme teďkon fakt to bahínko, nechci být prostě a my se z toho dostaneme. Vy jste říkal, že Miroslav Koubek je váš trenérský vzor. Je třeba po dnešním utkání taková cesta jít se zeptat právě jeho na radu, co s tím dělat? Tak ono to asi takhle jako úplně není. Tady je spousta lidí v Budějcích, který vám chtějí pomoct. Já to cítím z celého toho klubu, že ten klub chce, že nám fandí. Ještě nás fanouškové nevyvolávali, Nikl Zápotočný ven, takže já to cítím jak od lidí, tak od hráčů. Prostě je to nepříjemný, ale to fotbal přináší. Nikdo neumřel, je to jenom fotbal. Nějaká drobná pozitiva, která byste tam dnes viděl? Takže že dáte gola, že to nezabalíte. Já na těch hráčích vidím, že nějaký ten charakter tam je, ale musíme se prostě, teď už říkám, musíme se vyvarovat těch hloupých chyb.